No, můžeš asi, jo. Já nechci střílet první. Jo, střílej. A ty co otoč? Střílej tenhle. To je na zem, ne? Aha. Jo. Teda. Ale blížku to možná. No to je jedno. Ale to stejně nevím. Ty to odrazí do mobilu. Jo, no. Jako natáč. Střílá. Hej. Já to mám. A já chvíli budu. Jo, to je. Tak se otoč. Na těch videách je to spoustu. On budu dával velký rozběh, to mi to těžké trafit. Vole. Nechci, ale. Kde to je? Já jsem chtěl tu fotografovat. To bych se bál. Tady tu tyčku. Víš jo. Poslední? Jo. Tady to nekoná, takže jo. Slabé, no. Dneska jsi měl štěstí. Tak nic. Já příště.